Takže tady vám řeknu návod, jak odepknout košík bez peněz. Takže tady nemusíte vůbec používat peníze u Albertových košíků. Jednoduše toto strčíte takhle do toho, přesně mezi takhle, aby to tam takhle cvaklo, potom se s tím pošťáráte a vytáhnete. To je všechno přesně, jak je na videu zobrazeno. Tak děkuji, že jste slídli tohle video a čau. Jo, to znám, to je hrozná. Terka už je skoro u nákupního košíku. Terka se moc nechce do vody. Asi je moc studená. Terka si furt značkuje okolí. No, Terka to teda vzdala. Je to. No, obinec. Jak vidíte, tak je to pěkně štve. A se to teda celá... Fuj. Ne. Lidi, teďka parám. Jak vidíte, tak je to pěkně. Jebí? Jo, tak jsme se dostali trochu do břehu. A máš loka mě chytla, dobré. A pomohlo mi, což je super. Já vidím, no. Nemám dech. Už doufám, že z toho dostanu nějaký kyslík. Máš loka, držte mě. A pomohla. No, jak můžete vidět, tak jsme vytáhli košík. A Terku, tady máte, nevím, jak vám to mám ukázat. A je to super. Co s tím budeš dělat? Vezmu ho domů.